Zveme vás na 26. konferenci Člověk a média, která je věnována tématu Ruská informační válka vítězí u nás? Přijďte si poslechnout a diskutovat s komentátorem Jefimem Fištejnem, zástupcem vedoucího ruského vysílání Rádia Svoboda Andrejem Šarijem a redaktorem Českého rozhlasu Plus Liborem Dvořákem. Konference se koná ve čtvrtek 16. dubna 2015 od 17:30 hodin v americkém centru Tržiště Praha 1. Přihlášku a více informací najdete na webu Člověk a média. Konferenci můžete sledovat i v přímém přenosu na webových stránkách amerického centra.